Pomohli postavit funkční auto, do kterého stačí, do kufru, vložit správný náklad, aby mohlo pomoct zachraňovat životy. Letošní Nobelovu cenu za fyziologii nebo lékařství si odnesou američanka maďarského původu Caitlin Kariko a američan Drew Weisman. A to proto, že i díky jejich výzkumu se podařilo vytvořit MRNA vakcíny. Po desítkách letech výzkumu. Vědci ale chtějí víc. Nejen ty vakcíny proti COVID-19, které dostaly miliardy lidí. Chtějí také vakcínu proti HIV, proti žloutence typu C, proti malárii nebo tuberkulóze. Chtějí léčit například cystickou fibrozu nebo srpkovitou anémii. A snaží se také pomocí mRNA bojovat třeba i s nádorovými onemocněními. Těch možností je celá řada. A po naučení si lidé vzali z přírody. Messenger RNA is magic. we did not invent it nature invented it. in our body in the bacteria every living organism we make the same molecules in a test tube to take advantage and benefit the human A to se jim podařilo. Dopředu totiž chtěli, aby jejich práce nezůstala v laboratoři a vědeckém časopise, ale dostala se mezi lidi. Jejich přínos probereme s paní doktorkou Hanou Macíčkovou Cahovou, vedoucí výzkumné skupiny Chemická biologie nukleových kyselin z Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd. Děkuji, jste s námi, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jak je, prosím, význam jejich práce pro svět, ve kterém žijeme? Tak v tuto chvíli to znamená to, že jsme tady, že se nemusíme chránit už rouškami, že se nám víceméně úspěšně podařilo bojovat s virem COVID nebo s koronavirem a že vlastně máme velký příslip toho, že budeme schopni bojovat v budoucnu i s dalšíma onemocněníma. A jaká jsou to jména pro vás jako vědkyni, která v tomto oboru také pracuje? Uh, vlastně jsme na to čekali, očekávali jsme to už loni. Uh, loni byla ta cena udělena někomu jinému a vlastně jsme za to všichni strašně moc rádi, protože to ukazuje, že ten výzkum má velký potenciál. To, co dnes máme, jsou právě zmiňované MRNA vakcíny. Tedy MRNA vakcíny třeba proti koronaviru. Podívejme se na zjednodušený případ, jak to může vypadat právě u tohoto viru. Máme virus a ten má nějaký genetickou, nějakou genetickou informaci. Vědci vezmou malý kousek téhle genetické informace ten kousek, který je ale klíčový. Ten zabalí tak, aby se dostal do těla a v těle vydržel tak dlouho, jak je potřeba proto, aby potom naše tělo mohlo vyrobit právě ten kousek koronaviru. Poté, co se pomocí něční stříkačky, v tomto případě takto třeba v tuku zabalené kousky genetické informace, dostanou do našeho těla, v naší buňce začne vznikat právě ten kousek daného koronaviru v tomto případě. V tomto případě je to takzvaný s tedy ten klíč, kterým vstupuje do našich buněk. A je to proto, aby se naše buňky imunitního systému právě na tenhle kousek koronaviru mohly přijít podívat. V okamžiku, kdy se do těla dostane koronavirus, potom v budoucnu, už ví, jakým způsobem mají reagovat. Můžete si to například představit na situaci, kdy na nás chce zautočit zloděj chce se dostat do našeho domu. My víme, jak zloděj pracuje. My víme, jaký klíč asi použije proto, aby se dostal do našeho domu. A tak připravíme systém, který se spustí v okamžiku, kdy se právě tenhle kousek začne dít. Právě tenhle klíč někdo použije. A díky tomu se dokážeme ubránit. Paní doktorko, když se podíváme na ten proces, tento velmi zjednodušený proces, se kterou částí ocenění laureáti nejvíc pomohli? Pomohli s tím, že vložili do té RNA takzvané modifikace. Oni tu RNA opracovali, protože když ta RNA nebyla opracovaná, když byla postavená jenom z těch čtyř základních stavebních bloků, tak způsobovala velkou imunitní reakci. Víceméně to znamenalo pro ten organismus, tady je virus, tady je něco cizorodého, musím to zlikvidovat. Takže ty buňky to okamžitě ničily a nikdy by vlastně nedošlo k tomu, aby se ta mRNA přepsala právě do toho proteinu, kterým je potom dekorovaná ta imunitní buňka. Oni sami věci říkali, když jsme tohle zkoušeli v Petriomisce, fungovalo to, ale jakmile jsme tohle do myší, najednou onemocněli. Uh -huh. A našli tu cestu. To, co popisujete, je právě tohle. Velmi zjednodušená RNA a čtyři základní kameny. Ty čtyři základní kameny, označené písmeny U, G, C a A, nám vytváří tu genetickou informaci, tedy je v ní schované to, co má potom tělo dělat. Přesně tak. Je tam ten recept, řekněme. Ano, přesně. Kterou část změnili věci, kterou upravili? <laughs> upravili místo toho uridínu, dali pseudouridín, samozřejmě zkoušeli i jiné varianty, ale tahle je taková jakoby nejtypičtější. A když tam právě místo toho uridínu, uracilu, dali pseudouridín, tak ta RNA byla vlastně lépe překládaná do toho proteinu, vznikalo ho mnohem víc. A Zároveň tím organismem už nebyla rozpoznávána jako cizí, ale naopak jako něco vlastního, co se má přeložit do té řeči toho proteinu. To znamená, my si vezmeme právě uracil, který je tou hlavní částí uridínu, protože uridín je o něco složitější, ten dáme pryč a místo něj tam tedy dáme pseudouridín. Čím se liší? V čem byl tak jiný, že naše tělo najednou přestalo na tyto části útočit a najednou si s tím bez problémů poradilo? Uh, já myslím, že ten klíč potom leží v nějaké jakoby, strukturní biologii a, a v tom, jakým způsobem receptory tu RNA rozpoznávají. A on prostě vypadá trošičku jinak a vypadá jako ta vlastní RNA, protože ta naše vlastní RNA, to je taky na co vlastně Katalinka přišla, je hodně modifikovaná. Právě má hodně takovýchto změn a ty určují, že vlastně ten organismus ví, že to je naše, že proti tomu nemá bojovat. Uh -huh. A nemusí se toho tedy obávat. Ne? A nemusí se toho obávat. Zároveň se také postarali o to, že právě tahle informace, tahle tenhle, řekněme, řetízek informací vydřív v těle tak dlouho, aby ho naše tělo dokázalo přečíst. Jak to udělali? Uh, to jsou zase součástí toho, to jsou ty modifikace, které to nějakým způsobem stabilizují. Oni uh, dokázali, to bylo potom součástí obou těch vakcín, které byly úspěšné, uh, mít tam i takový jakoby signál na, na jednom konci, uh, který tu uh, vakcínu dělal vlastně, nebo tu RNA dělal stabilnější, což se třeba nepovedlo, myslím, že kuravaku, proto ten selhal, ten, ten signál, nebo tam nebyla tam možnost, aby se to ještě v tom děle dále opracovalo. Tady to bylo možné a to umožnilo to, uh, že ty, ty vakcíny byly úspěšné. A to ale po desítkách letech práce. Tohle je jenom základní pohled na to, jak dlouho věci s mRNA, tedy messenger RNA, tedy RNA, která přenáší informace, už pracují. Objevená byla v roce 1961. První syntéza v laboratoři byla v roce 1984. na... Test mRNA pro léčbu, v tomto případě u myší, byl poprvé v roce 1992 o tři roky později vakcíny proti rakovině. V roce 2013 první klinický test mRNA vakcíny v tomto případě to bylo proti vsteklině. Až v roce 2020 se rozbíhá vše, co se dělo kolem COVID-19. V té době letošní laureáti měli už za sebou pět různých vakcín, postavených na mRNA, při nejmenším v prvním kole klinických studií. Ani jedna z nich se netýkala COVID-19. Tohle je typický průběh základního výzkumu, který se dostává do praxe? Že to trvá desítky let? Já myslím, že ano. Já myslím, že bez pochyby to tak je. Tady se bavíme o tom, že něco, co vědci objevili před 60 lety v roce 2020 a v dalších letech přináší takový benefit. Jak s tím máme nakládat do budoucna? Já myslím, to, co nás celá pandemie naučila, je to, že bychom té vědě měli trošičku víc věřit, protože myslím si, že oba čelili tomu, že ta společnost byla nedůvěřivá vůči mRNA terapii obecně a pořád se vymýšleli nějaké důvody, proč by to nemělo být schválené, proč by, proč by to nebezpečné a tak dále. Až vlastně ta epidemie nebo pandemie nám ukázala, že to vědu občas jde trošku zrychlit, že když odstraníme některé zbytečné byrokratické překážky, tak vlastně to dokážeme zrychlit, že možná to je to, co nám nejvíc brání. Oni sami laureáti říkali, my jsme měli, pracovali jsme s mRNA, ale nemohli jsme sehnat granty, nemohli jsme sehnat soukromé peníze, až se do toho tedy pustila americká Moderna, německý BioNTech, který se spojil s americkým Pfizerem a v tom výzkumu mRNA, mRNA mohli pokračovat. Tady trocha štěstí? Trocha štěstí a určitě nějaký vizionář, který v tom viděl ten potenciál a viděl v tom to co oba dva věci a vlastně byl ochoten do toho investovat. Oba laureáti se shodují, že každý z nich je hodně jiný, ale že by nemohli dosáhnout toho, čeho dosáhli jeden bez druhého. A to, že se hodně liší, hodně vidíte i slyšíte nebo neslyšíte. Everybody who knows us knows that we are very different. I am talkative, and bubbling and, uh, drew is more scientific. You are coming from A to B in a straight line, and I am A to B like that. You told me that. Yeah. <laughs> but we, we try to go to the same yeah. place. Caitlin Kariko je synou, je dcerem, je pardon, dcerou řezníka, která se narodila v Maďarsku ve městě, které je zhruba 100 kilometrů od hlavního města směrem na východ. Tohle je svetr, který nosila při studiích, který nosí dodnes, který ji upletla její matka. Matka, na kterou vzpomíná mimo jiné tím, že je první, kdo ji přivedl k biochemii. Ona říká, že biochemii si poprvé osahala v pěti letech, když spolu vyráběli, vyráběli mídlo. Ale také je dlužno dodat, že Ona celkem jednoznačně věděla, že potřebuje studovat a také studovala. Tohle je konkrétně diplom, který dostala v sedmé třídě za to, že vyhrála v soutěži, kterou ona pojmenovala, nebo respektive popsala slovy, kdo ví nejvíc biologie, ten vyhraje. A ona uspěla. Tohle jsou další úspěšní, se kterými byla na kempování v roce 68. A to léto 68 pro ní je důležité. Vzpomíná na něj velmi často a vzpomíná na něj velmi dobře jako na takovou osobní vzpomínku. Netrvalo to dlouho a sama si byla jistá, čím chce v životě být. Early on I learned from my parents that hard work is part of life. in high school the biology teacher knew so much it seemed that he knew everything and i wanted to be like him so at age 16 i announced that i will be a scientist i don't think that i have any special talent but i always knew what i want to do A proto hodně udělala a hodně obětovala. Proto nemohla zůstat v Maďarsku. Bylo 31. července 1985, kdy se svou rodinou přišla do Spojených států. Nemohla v Maďarsku totiž dělat takovou vědu, jakou by chtěla. Tady je tehdy se svojí dvouletou dcerou Susan. Právě Susan měla plišového medvídka, ve kterém letošní laureátka propašovala 900 liber. Aby je získala, získala je v Maďarsku na černém trhu, prodala svoje auto. Oficiálně z Maďarska totiž směli vyvést jenom 100 dolarů. Tady je její dcera ve dvou letech a tady v současnosti. Dnes mimo jiné dvojnásobná olympijská vítězka ve veslování. A sama laureátka říká, že ji často představovali jako tu, která je mámou Susan. Klíčové setkání bylo s mužem, se kterým letos sdílí Nobelovu cenu. A to setkání proběhlo u kopírky. Probíhalo zhruba takhle. Setkali se dva vědci, kopírovali si materiály tak, aby s nimi mohli pracovat. Jsem vědkyně pracující na RNA. S mRNA můžu udělat cokoliv, říkala ona. Ona to zareagoval. Chtěl bych udělat vakcínu proti HIV. Přišla reakce. Ano, to dokážu. Odpověděla sebevědomě letošní laureátka. Letošní laureát pak vzpomínal, vždycky jsem chtěl mRNA vyzkoušet a teď tu byl někdo, kdo mi u kopírky říkal, že to půjde. A skutečně šlo. Jenže nemohli získat granty a tak se obraceli dál a dál a hledali cestu, až se dostali ke zmiňované moderně Bionteku potažmo Pfizeru. Ten jejich výzkum pomáhá ale nejenom při vývoji vakcín, ale může také pomoct při vývoji konkrétního léku. Jak to funguje? Funguje to tak, že ta mRNA nese nějakou informaci. Představme si, že třeba máme nějaké genetické onemocnění, které spočívá v tom, že nějaký protein je nefunkční, protože prostě pro něho není ta správná informace v našem genetickém materiálu. A teď si představme, že my bychom tu mRNA byli schopni tuto informaci kompenzovat, dostat tam tu správnou. Takže tohle si myslím, že je určitě jeden, jeden z těch momentů, kde by mRNA mohla pomoct. Určitě mRNA vakcíny obecně proti jakýmkoliv onemocněním jsou na stole a budou se vyvíjet a věřím v ně. Myslím si, že nám to může pomoct v boji s rakovinou, protože často rakovina je onemocnění, které by mohlo vlastně svým způsobem jako potlačit i ten imunitní systém. A když bychom mu pomohli, kdybychom ho naučili, že třeba takhle vypadá, nebo jako třeba jakoby u, to, u toho, u toho COVIDu, to byl spike protein, který kterým byly dekorované ty buňky a, a které učili ten organismus, že to, tohle je špatně, tohle znič, když potkáš. E, tak řekněme u té rakoviny, kdybychom tam dostali nějaký protein, který je zase typický pro nějakou naši vlastní rakovinou buňku, ten organismus by věděl, ano, s tímhle potřebujeme bojovat, e, takže bychom vlastně tomu imunitnímu systému mohli pomoct a bojovat a s rakovinou, mohli bychom se potom vyhnout chemoterapiím, radioterapiím nebo to nějakým způsobem doplnit. Protein neboli bílkovina, to je dělník našeho těla. Proteiny oddřou v našem těle doslova do písmene všechno, abychom mohli jíst, abychom viděli, abychom mohli dýchat, abychom se mohli pohybovat. Když máme tu léčbu samotnou, funguje to potom podobně jako u vakcíny, ukážeme a tělo vyrobci, a nebo je to už dodáváme hotový výrobek tak, aby se tělo dokázalo bránit? Ne, tady je to úplně stejný princip, čili my při, e, dáváme organismu recept. To je přesně ta mRNA, to je ta sekvence a říkáme, tady z té mRNA si vytvoř tady tento protein, který nám vlastně nějakým způsobem pomůže. Ať už bude kompenzovat nefunkční v tom těle, nebo naopak bude říkat tomu organismu, e, tohle je tvůj nepřítel, proti tomuhle bojuji jinými slovy vždycky necháme tělo aby se to naučilo nedáváme mu tak. ten výsledek říkáme mu jenom postup aby se vytvořilo to proti čemu se má v budoucnu. Přesně dáv. tak. Ale samo samo sebe neohrozilo. Ano. Když se podíváme na to, co je dnes mimo jiné ve vývoji, tak také víme, že těch věcí je celá řada. To, co hodně rezonovalo ve světě, jsou samozřejmě koronaviry a nejenom SARS-CoV-2. Další koronaviry jsou v tuhletu chvíli, pokud jde o vakcínu proti nim, také velmi pečlivě sledovány. Řeší se mRNA vakcína proti HIV žloutence typu C, nebo třeba proti chřipce, ta se v minulosti už také testovala. Vědci se snaží najít cestu, jak bojovat proti máry, tuberkulóze, ale třeba také proti alergiím to být třeba alergie proti ořechům nebo třeba proti roztočům. A samozřejmě se řeší i léčba mimo jiné ALS nebo demence, případně cystická fibroza či snížení cholesterolu, což by mohlo pomoct v boji proti, dejme tomu, například infarktu nebo třeba také mozkové mrtvici. Z vašeho pohledu, kudy vede ta cesta do budoucna, u kterých, a teď nechci konkrétní, konkrétní nemoc od vás slyšet, že vím, že to není váš obor, ale kudy se mRNA může vyvíjet do budoucna, kde je ten největší potenciál další pomoci, u jakých typů nemocí, případně u jakých typů léčby. Já myslím, že cesta pro mRNA vakcíny už je v tuhle chvíli vlastně dlážděná a to je určitě něco, po čem se půjde a, a bude se to používat i proti třeba novým vědom, které se můžou objevit, tak jako se objevil SARS-CoV-2. Takže tam je to úplně jisté a Myslím si, že to je jenom otázka času, do čeho vlastně budou investovat ty farmaceutické firmy. Co se týče těch ostatních onemocnění, já, já věřím, že vlastně bude možná léčit všechno, co jste tady zmínil do budoucna. Že to nebude Pomocím. nějak specifické? Myslím si, že to není specifické, protože tohle je opravdu, jak ona to vlastně říkala, to je, uh, tam se vlastně vloží RNA a to může být cokoliv. Mm -hmm. To znamená, že máme ten nástroj a jenom vkládáme. Jenom vkládáme a jenom to můžeme měnit. Jak dlouho to technicky trvá? Jak dlouho technicky trvá naplnit kufr toho auta? Já samozřejmě nevím, jak to mají etablované farmaceutické firmy, protože to je něco úplně jiného proti základnímu výzkumu, ale věřím, že vlastně připravit tu RNA je v řádech dnů. Musí, takhle připravit tu RNA jako takovou je možná jeden den, pak následuje jeden, dva dny na čištění a pak věřím, že vlastně dostat to do toho kufru auta, jak vy říkáte, je otázkou několika hodin. Takže vlastně řekněme třeba v řádu týdne by se to mělo dát snadno připravit, možná i rychleji. Kolik to stojí? Teď nemyslím celý ten farmaceutický vý, výzkum, ale v okamžiku, kdy s ní pracuje. Je to extrémně drahé, je to extrémně drahý výzkum. K, jo, je to jeden z nejdražších výzkumů kromě toho, když bychom vzali v potaz potom výzkum na zvířatech. Tady je ten konečný výsledek. Oba dva letošní laureáti, jak si nechali dát vakcínu proti COVID-19, samozřejmě postavenou na mRNA. Oni sami, když dostali tu otázku, jestli čekali, že uspěje vakcína postavená na mRNA, tak oba odpověděli velmi podobně. Nás to nepřekvapilo. My jsme s tím počítali. Byla tahle schoda i ve vědecké obci, tedy že mRNA už je natolik dobře otestovaná, známá, proskoumaná, že už stačí jenom naplnit ten kufr? Já myslím, že oni měli mnohem víc internější informace, protože byly součástí těch firm, které to vyvíjeli. My v základním výzkumu jsme nevěděli, jak až daleko to je, ale věděli jsme, že už je to dost blízko. To jsme, to jsme tušili. I samotný letošní laureát Nobelovy ceny říkal v okamžiku, kdy se řešila vakcína proti COVID-19, já jsem myslel už na něco jiného. Myslel jsem na budoucnost, a ta je podle něj extrémně široká. I, I didn't celebrate when the phase three clinical trials came in. I had already moved on to something new. We were working on pan-coronavirus vaccines, sickle cell anemia gene therapy, malaria, with people across the U.S. and in Africa. Leptospirosis with people in Southeast Asia, vaccines for peanut allergies. We're working on really every imaginable infectious disease. Teď jsme slyšeli, na co všechno by se právě letošní laureát také chtěl zaměřit. A tím se dostáváme do jiných částí světa, než ta samotná vakcína, v tomto případě třeba proti koronaviru, vzniká. Jaký je to problém, když srovnáme to, co máme dostupné v Evropě a to, co je dostupné třeba v Africe nebo v Ázii, nejdřív z hlediska toho, jaké tam panují klimatické podmínky? Já bych řekla, že první limitace, která tam je, tak je ta obrovská cena. Uh, opravdu jako příprava těch vakcín je velmi drahá, uh, takže v, uh, vlastně vznikají různé firmy, o kterých vím, které se snaží s tím nějakým způsobem bojovat, uh, přijít s nějakým řešením, uh, které bude jednoduché a levné. Mm -hmm. uh, je to jedna limitace. Druhá limitace je určitě to, co říkáte, vlastně ty klimatické podmínky, které jsou vlastně v těch zemích subtropických, tropických a tak dál. A tam to bude, to, to bude velmi těžké nějakým způsobem s tím pracovat, aniž by člověk měl k dispozici elektřinu, kterou by chladil vlastně chladí, chladící boxy. Takže to se bude muset nějakým způsobem tohle vyřešit, protože tady ta limitace určitě je. To je jedna z nevýhod. A této genetické informace uh -huh. že je velmi křehká. Ano. Proč to tak je? Víme to? Uh, protože všude jsou takzvané RNAzy. Ty Renázy jsou v buňkách, ale oni jsou i mimo buňky. My, když pracujeme s tou naší RNA, tak musíme uh, vlastně permanentně používat rukavice a jak my říkáme, my nechráníme uh, sami sebe před naším vzorkem, jak je běžné pro chemiky a některé biology, ale my chráníme ten vzorek před námi. Protože kdybychom si nedávali pozor, tak se nám to všechno v těch uh, rukách právě kvůli těm Renázám rozpadne. To znamená, že by se to rozlámalo doslova. Ano, takový. ono se to rozláme a pak už nemáte vůbec nic. Ta informace se ztratí. Jak velká nebo jak dlouhá je právě tahle ta informace? S jak velkými kusy pracujete? To záleží. Ta RNA v našem těle se pohybuje od takzvaných 20 nukleotidů, což znamená 20 tady těch základních stavebních bloků, mm -hmm. až prostě po tisícovky, pět tisíc nukleotidů. Běžně ty MRNA jsou okolo většinou 2000 nukleotidů. Čili 2000 stavebních bloků, které mají jasně určené pořadí. Jaký je v tuhletu chvíli ten limit? Co je to úzké hrdlo hve pro vás, pro další výzkum? My, my, záleží vlastně, na co se ptáte, jestli myslíte vakcíny nebo náš výzkum. No, v tuto chvíli jsou to často metody, protože té mRNA je velmi málo. Jakoby, co se týče, když máme studovat mRNA v našich vlastních buňkách, tak to je tak málo, že vlastně připravujeme obrovská, obrovské kultury buněk, abychom dostali aspoň trošku toho, co potřebujeme. A v okamžiku, kdy jde o ten výzkum, který se týká třeba vakcín nebo léčby, co tam v tuhle chvíli potřebujeme zjistit? Uh, já myslím, že tam už to všechno je na úrovni biologie. Ta chemie jako taková, kterou vlastně vymyslela Katalin Kariko, ta je hotová tohle už všechno víceméně umíme a ta limitace je v tom, jakým způsobem se budou chovat ty organismy, respektive tam se to musí vlastně všechno velmi dobře prostudovat, vědět, když půjdeme třeba, když půjdeme do vývoje vakcíny proti jinému typu viru, tak zjistit, co je ten spike protein, který jsme vznali u covidu, věděli jsme, že to je to, byť, byť se to hodně modifikovalo a, a bylo tam hodně mutací, tak třeba u HIV, co má být přesně ta struktura, kterou ten bude schopen potom velmi dobře rozpoznat a, a bojovat s tím. Co bude tak unikátní, aby to bylo jasné? Ano, přesně tak. Na čem pracujete vy konkrétně ve vaší skupině? V naší skupině my hledáme vlastně taky přirozené. Tak my hledáme přímo přirozené modifikace, hledáme právě na jednom konci té DNA, protože tam je to nejméně probádané a zjišťujeme, že jsou tam velmi zvláštní struktury, které nějakým způsobem reagují na, nebo buňka tím, že tam ty struktury vkládá, reaguje na své okolí. Co to znamená v praxi potom? Jaké to má důsledky? Uh, má to důsledky ty, že uh, vlastně některé typy RNA, nemusí to být přímo MRNA, protože těch RNA je hodně typů, uh, potom vypadají trošičku jinak, když je třeba buňka napadená věrem HIV. Uh -huh. To znamená, promění se ta vizuální skladba. Pro, promění se vizuální skladba a samozřejmě tím se pravděpodobně projeví projev, te, pro, změní ten projev RNA a to právě studujeme, jak se projeví, jaký, jaký to má důsledek, jestli je to pro ten virus podstatné, jestli je to obecně nějaký fenomén, který můžeme pozorovat, pozorovat u všech buněk nebo ne. Což by nám případně pomohlo i při hledání toho cíle, na který bychom mohli útočit? Myslím si, že by to spíše mohla být jiný typ RNA terapie, do budoucna, který bude spočívat ve využívání jiných typů RNA, nikoli v MRNA, čili těch RNA, které kódují protein, ale RNA, které nějakým způsobem regulují. Jsou tam totiž takové RNA, které se třeba jenom někam navážou. A tím, že se někam navážou, něco zablokují, něco spustí, nějakou kaskádu. A to jsou ty RNA, které studujeme my. Jak se teď proměnil nebo neproměnil zájem investorů, soukromých peněz, případně i státu investovat právě do MRNA? Já věřím, že se navýšil, že si to lidi uvědomují. Vím třeba teď přímo o investici do jednoho startupu, který právě by chtěl překonat vlastně ty překážky v ceně přípravy MRNA vakcín. To vím přímo u českých investorech, kteří to zvažují. Takže si myslím, že se to určitě jakoby zvýšilo. A samozřejmě v tuhle chvíli už všichni vědí, co je MRNA vakcína. To prostě před COVIDem lidé nevěděli. Cítíte to i vy sama? Že kolem vás se lidé vyznají? Cítím, cítím určitě. Určitě je, je, to poznat, že lidi říkají, už mi nevysvětlo, jak to funguje, já to vím, což mi přijde úžasné. Samotná laureátka říká, soustřeďte se na to, co můžete změnit. Neřešte to, co změnit nemůžete, dejte energii do toho, co změnit můžete. Co je teď potřeba primárně změnit u mRNA vakcín, léčby, tak, aby byly dostupné? Je to jenom cena? Uh, mysl, já myslím, že určitě v tuhle chvíli je to cena. Uh, jo, je to, je to cena. Kolik to tedy stojí? Tohle já vůbec nevím, protože nejsem nějak napojená na žádné farmaceutické firmy, ale vím, že to bylo drahé, že je to drahé vlastně i pro ty pojišťovny, protože tohle je ten problém. My jsme vlastně ty, ty ceny přímo neviděli. To všechno nám platily naše zdravotní pojišťovny, ale vemte si, že někde v Africe prostě zdravotní pojištění neexistuje a někdo to musí zaplatit co potřebujete proto, abyste ten výzkum mohli dělat tady u nás v českých podmínkách. Jinými slovy, jak dobře musí být vybavená laboratoř, jaké investice jsou potřeba proto, abyste mohli pracovat na základní výzkumu, který možná třeba, jako v tomto případě za desetiletí, přinese ten praktický efekt. Co se týče vybavení, tak si myslím, že v České republice si v tuto chvíli, alespoň na některých institucích, včetně té mojí, stěžovat nemůžeme a to vybavení je naprosto excelentní a prvotřídní. Takže to problém není. Problém často bývá sehnat dobré granty. Tam si myslím, že jako Česká republika se učíme získávat právě třeba ty evropské granty, které jsou vlastně větší, obsahují větší množství. Toho, to, ten balík peněz je větší a umožňuje lepší výzkum, protože často takové ty běžné české granty jsou strašně malinké a umožní třeba výzkum jenom na tři roky a, a to se člověk vlastně nemůže pustit do ničeho velmi riskantního. To prostě nejde. Popisuje paní doktorka Hana Macíčková-Cahová, vedoucí výzkumné skupiny Chemická biologie nukleových kyselin, Ústavu organické chemie a biochemie, Akademie věd. Děkuji moc, že jste byla hostem dnešního mimořádného vysílání. Přeji příjemný den. Děkuji za pozvání. Nashledanou. A já se na vás budu těšit zase zítra, nejdřív v poledních zprávách, protože zhruba v 11.45 až v 11.55 se dozvíme, kdo získá Nobelovu cenu za fyziku. A potom znovu v 16.30 půlhodinový souhrn, abyste měli dobrý přehled za co, pro koho a z jakých důvodů byla udělena nejprestižnější vědecká cena světa. Na viděnou zítra.